Co má společného svatomartinské setkání v Prušánkách a krojové hody? Program ve folklorním duchu, nesmí chybět dobré víno a zejména zábava napříč generacemi. Zmíněné svatomartinské setkání totiž připomíná tradici podzimních hodů, které se v Prušánkách až do roku 1981 odehrávaly právě v tomto termínu. Pořadatelky ze Svazu seniorů připravují každoročně bohatý program. Ten byl letos také doplněn o ochutnávku vína. 80 vzorky přispěli nechorští vinaři. O pásmo pestrých vystoupení se pak postarali místní obyvatelé, a to už i ti nejmenší. Já jsem vlastně chtěla, aby ty děti, co se učí, prostě je to hudební škola, je to tady ty bojové umění, aby ukazovali, co se v naší škole nebo v té dědině, co se učí, co se tady dělá všechno. Takže co jsme začínali, tak ty děti, jak ty irské tance, tak oni rádi vystupují. V začátku se hodně styděli, když začínali, už s nich jsou slečny teď a říkám, děvčata, příští rokem zase budeme. A takže vždycky to každým rokem a vidíme, jak ty děcka dělají pokroky, prostě jak se zdokonalují, každý ten rok je k dobru. Já jsem měla strašný strach, jestli vůbec dneska přijdou lidi, protože jsme to původně chtěli udělat v sobotu, ale pak byl takový nápad, že je to lepší v pátek, dobrý spoje, v pátek, jenomže fakt chyba je to, že spousta lidí ještě v práci. No, dopadlo to, jak to dopadlo, no. Jsem strašně šťastná, že ty lidi jsou tady, jakože přišli, to jsem nespala kolik nocí, víte, v hlavě jim pořád šrotuje, jestli přijdou nebo ne. Takže ten příští rok zase uděláme, no zase něco vymyslíme, ještě nevím co, ale něco určitě vymyslíme. Aktivně se do programu zapojil také starosta Prušánek Lubomír Zahradník, a to společně se svou kapelou Starých časů. Jsme kapela taková multižánrová, já vždycky říkám na sásce, že hrajeme od Matušky po kabáty, a díky tomu našemu nástrojovému složení skutečně jsme schopni zahrát v podstatě cokoliv, včetně cymbálky, ale mluvíme-li o country, tak samozřejmě country je krásná muzika, kterou mám rád a kterou hraju od mala v podstatě. A ptali jste se na oblíbené moje autory, tak to jsou ti klasikové americké country jako Johnny Cash a Johnny Horton a tady ta parta těch starých borců. No a potom samozřejmě, ač to není úplně o country, ale obrovským vzorem a obrovským muzikantem, který byl nadčasový a k tomu je doposud, tak je Bob Dylan. Je to neuvěřitelné, co naši seniori, nejenom seniorky, ale ten náš senior klub, co dokáží a co vlastně, jak jsou neuvěřitelně aktivní. Je to věc, která mnohdy bere dech, je velkým příkladem i pro mnohem mladší ročníky a já se domnívám, že máme-li tady takovéto seniory, tak se můžeme těšit, že až ti dnešní junioři budou seniory, takže Prušánky budou pořád takto krásně kulturně žít. Tak si posedíme, pobesedujeme, pospomíná se a je to krása nesmírná. Prušánky jsou na jedničku dědina. Já mám ráda strašně Prušánky a cením si toho, že máme tady i vedení dobré a je to, a lidé drží při sebe a nikdo se tady nějak neukazuje, že je jiný. A je to tak dobře. Pro všechny. Já tady žiju celý život. No, já jsem měla maminku z pěti dětí, je měli doškovou chalupku a tak jsou taká z chudobné rodiny. Ale dneska se mají děti dobře a my také. My se máme také dobře.